Hlavní město nakonec bude mít koalici takzvaně na vládním půdorysu, jak si celostátní lídři vládních stran přáli. Jen to pražským politikům uskupení Spolu, tedy ODS, KDU, ČSL a TOP 09, pražským Pirátům a Hnutí starostů a nezávislých, trvalo od komunálních voleb 5 měsíců, než se přenesli přes osobní animozity a dohodli se. Dnes tedy konečně podepsali koaliční smlouvu. V 65členném zastupitelstvu hlavního města bude mít pražská pětikoalice většinu 36 hlasů. Cvakání fotoaparátů i zástupy novinářů za televizními kamerami, kteří se sotva vyšli do místnosti. Zájem, který odráží rekordně dlouhou dobu, kdy hlavní město čekalo na to, kdo ho povede. Dovolte mi, abych vám sdělil radostnou zprávu. Konečně bude mít Praha zvoleného primátora a bude mít Praha nové vedení. Úvodní slova kandidáta na primátora za vítěze voleb uskupení Spolu. Hned po něm promluvil ten končící. Mě opravdu těší, že jsme se tedy dostali po všech těch peripetích do tohoto slavnostního okamžiku. Vyjednávání pochopitelně bylo komplikované. Velké rozpory při domlouvání pražské koalice byly hlavně co se týče obsazení a rozdělení míst v radě hlavního města Prahy. Situaci pak odblokovalo to, že se vítěz voleb rozhodl vzdát většiny míst právě v pražské radě. A potom taky to, že Piráti vystoupili z Aliance Stability, ve které byli s Prahou sobě. Ta teď skončí v opozici s tím, že na starosti bude mít 3 výbory. Finanční, sport a volný čas a národnostní menšiny. V Praze teďka vlastně vzniká taková ospalá koalice lidí, kteří se navzájem nevěří. A my máme ambici hlídat, aby se Praha nevrátila do minulosti. Nejsilnější opoziční stranou bude hnutí ANO. Jejich bude pro změnu výbor kontrolní nebo majetkový. Na jedné straně jsem rád, že se podepsala konečně koaliční smlouva, že Praha bude mít novou radu. Otázkou je, jak ta koalice bude fungovat. Ti lidé si natolik nevěří, že tam opravdu bylo klíčový ten poměr radních. Nové vedení plánují zastupitelé zvolit zítra, kdy už po čtvrté bude pokračovat ustavující jednání. Natálie Lošková, Andrea Grubnerová, Česká televize.